Dobrý den, jmenuji se Lukáš Hrubý Sadeonu a na tomto videu bych vám chtěl ukázat novinky při tvorbě žebra a novinky při tvorbě prvku pro plastové díly. Zobrazíme si náčeret a vytvoříme žebro. Dialogové okno při tvorbě žebra bylo dostatečně rozšířeno o další funkce, které nebylo možno použít v předchozích verzích. Například zde si můžeme kromě normálové e, náčrtové roviny vybrat i paralelní náčrtovou rovinu. Dále si můžeme hromadně vybrat jednotlivé profily, u kterých můžeme například nastavit tloušku daného žebra, odsazení od zvoleného profilu. Na další kartě si můžeme nastavit úhel úkosu. Úhel úkosu může být e, ke kořenu anebo do vrcholu. Třetí karta nám říká, e, zda chceme vystužit dané žebro pomocí výstuže. Výstuž je daná jednotlivými střely z náčrtů a opět u ní můžeme nastavit hlavní průměr. Teď můžeme nastavit odsazení od žebra a úkosový úhel. Při tvorbě žebra se již zobrazuje realistický náhled, který ukazuje finální podobu. Další, další novinkou jsou prvky pro plastové díly. Zde si vytvoříme například pouzdro, u kterého si můžeme říct velmi jednoduchým způsobem, zda chceme hlavu pouzdra anebo závitovou část pouzdra. Jednotlivé středy můžeme vytvořit pomocí náčrtu nebo pomocí pracovních bodů. Nově si můžeme v této části nastavit odsazení od náčrtové roviny a to dokladných nebo záporných hodnot. Dále si zde můžeme nastavit zaoblení vůči kořenu. A dále například závitovou část, kdy si zvolíme, zda chceme plný závit nebo závit do určité délky. Průměr závitu. Vnitřní průměr závitu. a tež i úkos závitové části. Další karta slouží k vytvoření výstuže žebry pro pouzdro. V této části si určíme, kolik chceme jednotlivých žeber pro výstuž. Dále si můžeme určit tloušku žebra, Zaoblení žebra. Teď si můžeme určit ocezení od pouzdra, zaoblení jednotlivých hran žebra, zaoblení vůči pouzdru, ale nově si můžeme teď určit natočení o daný úhel od dané osy. Například o 30 stupňů nebo měníme na 60 stupňů. Při tvorbě pouzdra se opět zobrazuje realistický náhled, který ukazuje finální podobu. Velmi jednoduchým způsobem jsme si vytvořili závitovou část pro pouzdro a dokončili plastový díl.